že to máte. No, my toho máme. To je krásný. Vy se máte. Čak černý. Že holuby mají, přestože mají jenom dvě mláďata, nikdy ne víc, tak mají velice rychlý reprodukční cyklus, otočí to několikrát za rok a ve chvíli, i kdybychom je vychytali, jakkoliv pozabíjeli, jakkoliv se jich zbavili, tak velmi rychle to tu uvolněnou niku obsadí nový ptáct. Takže spíš je potřeba, než uvažovat o nějaké plošné redukci počtu v celém městě, uvažovat o tom, kde skutečně ti holuby vadí a čemu, a kde nějak tak moc nevadí a kde se s nima potom dá přežít. Tam, kde skutečně vadí, tak to řešit mechanickými zábranami. Mysl, početnost dravců kopíruje početnost kořisti, nikoliv naopak. A vysazování dravců ve městech dalo by se uvažovat maximálně o sokolech, což se i zkoušelo v asi 17 našich městech, alespoň co jsme někdy před 10 lety zvládli dohledat. A zkušenosti jsou naprosto prahvídné. Koláko, koláčka, kasný divoký a labutě a holubí. Říče je spousta různých doporučení, čím se mají a nemají krmit, zejména kachny, labutě. A ve skutečnosti to funguje tak, že kachna má kachní žaludek. A co jí dáte, to sežere. A ono se jí v podstatě nic moc nestane. Něco jiného je krmení drobných ptáků na krmítkách, kde skutečně sůl je potom největší jed a největší problém, se kterým se ti ptáci můžou setkat. Je to až tak závažné nebo tak důležité, že jeden krystalek soli ze slaného rohlíku, čili slaný rohlík, tak to byla ta velká sůl, co je na vršku, může být smrtelná dávka pro malé ptáky velikosti číška. V ptácích krmících ideální známé slunečnice, preferuje je většina ptáků, zejména v zimním období, protože jsou to snadno stravitelná, vysoce energetická olejnatá semena. Do značné míry ty ptáky, hlavně v létě, krmíme víc vůli sobě, než vůli ním samým. Krmíme je proto, abychom je dostali blíž, abychom se na ně mohli podívat, abychom z toho měli dobrý pocit, ale nemusíme jim tam toho valit. Radci zase jsou ptáci, kteří se velice dobře adaptovali na blízkost lidí, na hlavně na skládky, které se v blízkosti velkých měst objevují, takže den tráví v klidu na vodě a na žradce lítají hlavně někam na městskou skládku. Ale v zimě od listopadu, řekněme do března, stojí za to vycházky kolem Vltavy v Praze, jak tady přímo v centru, tak hlavně v Troji pod Čističkou, kde se zdržují velká hejna vodních ptáků, často i se vzácnými zimními hosty. To, co se u nás objevuje v zimě, ta velká hejna, o kterých se pak píše v novinách, to jsou nehnízdící kormoráni ze severských hnízdišť z pobřeží Baltu, kde ta populace narostla velmi v těch posledních 20 letech kvůli tomu, že se úplně změnil způsob rybaření na Baltu. To, jak vypadají naše rybníky a jak vypadají naše řeky, není nic jiného než krmítko pro kormorána, protože ve chvíli, kdy jsou řeky v umělém korytě, neposkytují prakticky žádné ukryty pro ryby. Pokud tam spadne strom, kvůli průtočnosti se velice rychle odstraňuje. Je to pro toho kormorána ideální loviště. Podobně rybníky s intenzivním rybníkářským hospodařením, s obrovským množstvím ryb, nejsou vhodné prakticky pro žádný jiný život,
nejsou rozhodně vhodné ke koupání. Ročně se u nás střelí kolem 4000 kormoránů, zimuje 8 až 14 tisíc podle toho, jak kterou zimu. To znamená, některou zimu se střelí polovina z toho, co u nás zimuje, a přesto jich neubývá. Prostě přiletí další. Je to sameček pěnkavý, jinak tedy nejběžnější pták, vůbec nejpočetnější pták u nás. Protože starý strom nejen těch dutin má větší množství a různých velikostí, ale především funguje jako zdroj potravy. Žijí na něm všelijaký hmyzové, prostě je to ekosystém, který je, má svůj význam. Hnízdní budky jako podpora hnízdění mají význam skutečně jenom tam, kde ty staré stromy nejsou, kde chybí a bude je obsazovat jenom pár druhů. My bychom se z pohledu ochrany přírody měli snažit především o to, aby žádné budky nikde nebyly potřeba. To znamená, aby bylo v lese typicky dostatek starých stromů, které jsou ponechány na doživotí, tak, jak se to někde ve spolupráci s Lesy České republiky i dělá. Záleží to hodně na konkrétní lesní správě nebo na konkrétním revírníkovi. Přibývají ty pěvci, ale když přibývají ty pěvci, kterýma se ta straka živí, tak přibývá i ta straka. Ale rozhodně je nezdecimuje. Třešně a víno. Třešně a víno, samozřejmě, bezinky, čili a plodonosné keře do každé zahrady, do každého parku, aspoň 4. Uvádí se v průměru, že jestliže je 1 metr čtvereční skla, tak se o něj ročně zabije jeden pták. Metr čtvereční skla není až tak moc, často na domech i rodinných máme takových oken větších nebo prosklených dveří i několik metrů čtverečních. Existuje právě díky tomu, že ptáci vidí UV, které my nevidíme, jeden způsob ochrany, a to buď to počmárání nějakou UV fixkou, nebo počmárání estetické, to znamená, že se tam něco namaluje. Každopádně to funguje, pro nás je takováhle věc prakticky neviditelná a ti ptáci ji vnímají a nenarážejí do toho. Existují teď velice nově vyvinuté, prodávané i samolepky právě na zabezpečení oken rodinných domů, menších budov, které jsou na tomhletom efektu založené, takže ta samolepka vlastně má jenom jakýsi matný, průsvitný, skoro průhledný šedý obrys. Jo, dozvěděl jsem se hodně zajímavých věcí, třeba teď naposledy o tom, že ptáci vidí UV spektrum, to jsem nevěděl, a je to zajímavý podnět k tomu, jak přemýšlet o tom, co dělat třeba s těmi skleněnými plochami, a jinak se mi hlavně líbí Zdeněk Vermouzek, protože si myslím, že je velice fundovaný odborník. Velice přívětivý a přitom velice znalý. Jak se ti, Lucie, líbí dnešní exkurze, a jestli se dozvěděla něco nového? Já jsem se dozvěděla o tom, že ty ptáce vidí barevně, to jsem nevěděla. Cílem je předvést si tady tyhle ty ozdoby, co máme nad sebou, odborným jménem Flywires. Vymyslete někdo rozumný český název, budu strašně moc rád. To je jeden z úspěchů české společnosti ornitologické, protože tohleto řešení ochrany ptáků před nárazy do elektrického vedení na mostech jsme donesli, vyšťárali tedy ze zahraniční literatury, podařilo prosadit na pražské mosty. Já jsem byla bohužel všechny na Čechovým mostě večer, asi už bylo 6 hodin v únoru, tak asi to neviděli, a jedno malý lodě tři společně prvé narazili. Takže otázka. Pokud jsme tady zaznamenali evidentně případ, že k těm střetům dochází, jestli to neskombinovat ještě třeba s nějakýma průhama. Já si myslím, že to, co by bylo určitě záhodno, je vůbec zaměřit na sledování té efektivity.
To znamená, aby někdo zafinancoval patrně nějakého žudáka, který bude, nebo pár žudáků, kteří budou sledovat, jak se ptáci chovají na mostě, který je ošetřen. Takto, jak se chovají na mostě, který je ošetřen. Fáborky, jak se chovají na mostě, kde není nic. A pak z toho můžeme dělat nějaké závěry. Jaký vztah máš ptáků? Já mám vztah velký od mala. Já dokonce, když mě bylo 5 let, tak jsem si učil na spaně ptačí druhy. A vypsal jsem si jich 200, dostal jsem se na číslo 200, takže od mala jsem je měl velice rád, zejména se mi líbily takový ty deštníkový druhy a to zůstalo ve mně do dneška. Samozřejmě na to mám méně času, postupně jsem se věnoval jiným skupinám.